Takže 1-1. Důležitý momenty, ty vole. Ty vole, to stavte! No, 2-1, jdeš si, jo? Šťastný bal. No, právě. Takže 2-1. Ale to dlouhej tenis, dlouhej. Tak to má být, viď? Žádný jednoúderák, ty vole. Ty vole, hráš do prdele, jsi tady. Nevadí. To už si dal zase 2? Ty vole. Aspoň stihnu ten hokej. Kolik to je? Ani to nechtějí vědět. 2 síčka, jo? No víš, nalej mu, to bude ono. On zahraje Bocelliho a bude to dobrý. Ježiš, to je nádhera. 4-3. Tak pojď točit teďka. Hráme roveň? No vej, to je jasný. 4-3 a pojď. Hoši, vy se s tím serete, ty vole. Jo, lajna, ty lajš se sednou. No, Miky, člověče. Kousek. Lajna byla, ale znáš jinýho, viď, právníka. Jasný aut. Tak ty se
Fakt. Ty jsi se chtěl točit. Ale tak já jsem ti v rámci regulu pravidel, ty vole. Já vím, já jsem to zapomněl, Taky nebo já ho teďko rozesměju. Ale ty vole. Ty opisky. Pojď ale. Je, ty vole. To si myslím, Niky, že tohle bylo ale out. Já jsem to nechal hrát. Já si myslím, že byla kurevská smůla tohle toho, jsem nebal. Takže to máme kolik? 7-4. Už je hotovo? Jo. Nebo kolik? Jo. 6-4. 6-4 no. 7-6. Ne, 7-4 už tak. Ty vole. Miky, to už je konec, ty vole. 7-4 jo, konec stáje jo. Ty vole, tak to vypnu, ne, tady. Chci se vás natočit zblízka. Ty vole. Jaký máš dojem z prvního setu? Nádherný, nádherný. Já si myslím. Docela jsem Mikyho udělal, bych řekl. Dneska to byl nádherný tenis. Ale bylo to vyrovnaný dost, jako musím říct. Aha. Že ty vole. Já viděl tak rozhodně. No máte nejlepší kurz tady jako. Já bych řekl, že jenom štěstíčko chybělo trošku. Srdíčko, Vůle po vítězství, vůle po vítězství jako. Byl u mě menší. Ne, jiný máš ty to. Asi. Jiný máš ty hladinku, víš. Tím se nedá bojovat. Jo.